Jsem se jednou vztekal, ty vole, jsem to odinstaloval a další týden. Pojďte na mě, jdeme hrát. Jo. Party, to je taková urážka. Já to nebudu hrát. Ty vole, já chytal takový nervy ten den, ty vole. Ty se zvolit. No, pak tady budeš běhat do zdi, vole, pítí. Já jsem byl ve Vitus. Přeskoč to, ty cikán, ty ve, ty zase na Cetrle, na to mě poser. Který mental dá přeskočení na Cetrle, ty vole. To říkám, že tady nezastřílim. Ale tak to jsou pouliční idioti jenom. Ten běh, ten mě úplně trigruje. Tady furt musíš běhat. To budu dělat ten level. Spamová troll. Boom. Kurve, jak se to tady vole označovalo. Tak kde jsou mý děvky? Bouchne. Píči vole, může nám dopnout všem. Mám plno. No to dropuje všem právě. Jo. Jo. To je dobrý. Myslel právě, že ne. Se poučili z jedničky vole, tam vole musel čekat vole. Jo. Se nabere ten jeden. Au. A vypadá to hezky, ty vole. Tak se vidím. Není to tak vlitý, ty vole, jak ten breakpoint. Ty vole, já chci ten sejch, ty vole, tady to kope jak kreten. Umři už, ty vole. Tkám, ty vole. Tržu. He went all the way to the top floor. Take the stairs to the right of the elevators and work your way up. Peťo, tady byla někde bednička, ne? Tady jsou někde bedny, jo. Nebo to bylo nahoře? To bylo nahoře. To musel přenastavit. Ale to je v pohodě to, co to bylo? Není. To moc nepoužíváš potom. Jsem zvyklý prostě mít jakoby jedno... To vždycky přenastavu na jedno a to samý to. Jakoby no, to v odlišných hrách prostě podobně nastavit. Dři.
Ne, ono, furt jedeš, furt jedeš. Kudy kam? Tady dolů. Cože, a ty vás se lek. Se trochu stěšit ještě, vole. What? Hej, jaký mlíčko? Na blízko útok. Co mlíčko? Je tady vůbec? Jo. Záčkem, myslím. Jo. Ne, kolečkem na myši. Ty zmáčkneš. Jasně. Pip, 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 pip. Jsem nechtěl. Hej, co to jede? Co to je? Tohle tě sleduje. Takový mazlík. Schválně se to přeskočí tohle. Vůbec nevím. Jo. Hej, je pozdě. Co, hezky ten dron, tyvo, tady. Tady nemáš šanci vůbec, ty vole. To ne.
se nečuchnou ani. Mrzí. Ty víš, že? No zlatej. To vůbec, kámo. Bez šance. No, to je něco jiného, ty vole. Než vole, furt. Koridor, no prostě. Máš danou cestu, že jo? Tam to bylo prostě až tak volný, vole, že si člověk nezastříval vůbec. Nezapnil jsem někdy něco? Ne. Nope. Co jsi chtěl udělat já? Peťo, máme pepetku, chceš? Kurva, kdo mě střílí. Co? Tvoje pídr, když tady schýzuješ, no se tady někdo měl. Tak čekáme na tebe. Ty jdem pínu zbraně, ne, tyhle. Ty vole, jak se označovalo v tom inventáři? Pečka. Jo, jo. Čekáme zase na něj. Dobrý, dobrý, dobrý. Hej, co? Co je do píči? To je. Ty vole, už jsem se lag, že jsem tady sám. Já jsem tam stál sám. Tak to ne, jo. Jo. Do prdele. Detecting additional hostile contacts. Heavily armored hostile detected.
Ty vole, rotečák ho zajedl, to je hned. Okamžitě konec. Daka, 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 daka. A ty drony jsou dobrý, ty vole. Hodně dobrý. Jak za tebou lítaj, vole, to. Oni tě už můžou ošetřovat. Jo. No, já mám spíš ten odpalovač. Tam pak máš třeba plus 5 munice. Jo, já jsem, granátu, jak si dává ty bonusy a tak. Přesně tak. Ty tomu nerozumíš, Matěj, vole, ho kupy v tom ploudil, ty pičo. Ty pičo, ten chytal, ten chytal na rově, ty vole. Na jedno brdo, víš co? No. Ten smysl těch RPGček. On to teďka neumí ten Apex spolu. Jakoby ten smysl těch RPGček je furt stejný, jenom to aplikuješ na jiný kabát prostě. Zasazení. A tak. To je jedno, jestli máš v ruce zbraní nebo meč, vole. Jo no. To svým způsobem furt stejný. I když jakoby do toho, do těch zbraní se to moc nehodí, protože zbraň jako zbraň, že jo. Ne, že vole, máš dvě stejné zbraně, ale jedna má vyšší level, proto má větší damage, víš co. To je jakoby trošku na paliči, ale OK. No tak jsem rád, že jsi ten člověk. Ale jde o tu zábavu, viď. Přesně tak. Ty vole, Matěj, ten, my jsme s ním hráli tu jedničku, ne? Ty vole, hochu, ten než udělal ten začáteční tutoriál, ty vole. Není schopný hochu běžet a udělat to, ty. Chápu, že občas to je třeba těžký, jo, ale máš takhle, ty vole. Ne, ale prolog je udělaný tak, aby to udělali všichni, vole. No, přesně. I ten největší koště, prostě. Já bych to rád přeskočil. Nejde. Tyhle ty výbuchy, to je úplně pecka tady. A i tu hru si i užiješ, jo. Graficky, vole. Hlavně na těch dvanáctkách. No, no. To mě třeba ty... ty jednička, já jsem vyhrál. Na jedenáctkách, pak jsem zjistil, že tam jsou dvanáctky, tak jsem tam dal dvanáctky, hrál jsem na tom, pak mi to jednou spadlo. No, ono to padalo. Na dvanáctkách mi to padalo furt. To mě taky. Mně se to spíš koušilo na dvanáctkách. To mi to přijde, že to běží plynulejc na těch dvanáctkách. A to by měli profitovat spíš Radeony. Tady. Ale co? Mám, že to funguje, vol. Ale dokovať to nejde po těch 60, tak to není extrém. Jo. Ne! To je náboje. Do prdele, Martine, bacha, bacha. Kurva. Ty vole, mi spadl na strop, vole, tady na polici. Zlikviduj. A mně se líbí, čo? Kňávo, čo? Mně se líbí, že to je rychle, hele. To je dobré. Jo, jestli. To je takový rychlo oživování. Bacha, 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 zprava. Ty vole, jsou v pajzlu hnedka.
Ty vole, hned drhá buzík. Padlo z něj něco. Co jsem to řekl, to by měl spíš říct PT, vole. Jo no. Je takovej uklízeč. Půjčičkář, vole. Všechno musí být uklízený, všechno na svém místě. Veď? Tak jí ználi. Já taky, vole, v práci, hnedka tam po nich uklízím, vole. Já si vždycky pamatuju jeho pokoj, ty vole. To všechno mělo svý místo, protože... Ale já to mám to samý, vole, mě stačí. Protože když to pak hledáš, tak no. Je lepší, vole, jak tady na to svůj vysavač, vole, ten malý příruční. Vždycky nějaký drobek. To je nevím. Nales mi do rány, vole. Já tady budem nahánět pažbou, ne? Jo no. Čo mě nestínou oku nabít. Nestínou vytáhnu granáta. Nestínou nic buzny. Ale to přijde, to přijde. No tak samozřejmě, že? Po 30. Brrrr. Já jsem si toho cetrolu nevšiml, já si musím asi zvětšit FPS. Režim pro barvoslep. A se pak taky bez toho brona. Tak to pak tady nemusíme střílet, ale vole. No to jo. On stihnul ty ve chcípnout ještě dřív než dopad, ty vole, byl úplně ty vole. Ty vole. Střílej mu do pravýho kolena. A střílím vždycky do hlavy. Ježiš. Král jich tady je, ty. Jak furt běhají, ty vole, to je masakr. A padaj. Jo. Kompresní prádla. To je potřeba, no. Chci vypadat co nejlíp. Přece jenom hraju za ženskou. Jo, okej. Mám radí kutičky. Když už mám možnost hrát to, nějakou hru, vole, díl jak třeba 50 hodin, vole, tak radši budu čumět na ženský zadek, i když si ho moc nevšímám, vole, při té akci. A Tomb Raider si hrál nějaký? No, všechny. Ty nový teda. No. Ale ty jsou úplně v piči, vole. Čuchnou. Maso. Vodná. Jsme tady nedávno byli. A jo. No, vidí. Pojď ten tank na někdo granát.
zrychňal. Ty pičo. To je hotový, jo, už. A jo. To je všechno. Takový jatka pro ně úplně. Tady to mám rád. A proč? Protože tady se úplně krásně prostřeluje. Koridor. A lečím to sklo. Protože toho upírat. Jdu. Ty co čekáš, že to jenom to nebo to? Ty nemají vůbec šanci, ty vole. Marky! Jak jenom dám, ty vole. No. Půjdu kupředu. Já tam ani nestihnu půjď. Co tam něco bylo? On zase negativní. Tak kde seš? Tam se bíhám. Počkej na něj. There should be a terminal that'll let you reactivate the node. O. To vypadá hezky. Authorization granted. Please stand by. Intelligent system analytic computer. Reactivated. All Isaac subsystems operational. That was the last step to getting Isaac fully restored locally.
But we have a ways to go before we can celebrate. And a missing agent to locate. Continue your sweep of the complex. Hostile radio intercepted. Hello? To byla jedna nějaká. Looking for someone? Who is this? How are you on this channel? Friend of yours gave me a real nice wristwatch. He's right here. Wanna talk to him? Back off. Jak ti to šije dozad, ty vole. Tohle jsou jatka, vole. Ty pičo. Hostile radio intercepted. Gas it, no, no. Jo, já se toho dodej. Ty král. Do prdě. Oh, oh, oh. Čilej, pojď nám do toho pásku nábojů. Pak nebude střílet. Ty vole, jsem v hajzlu. Bust this if you like.
Kurva, vole, už jsou tady ty auta. Čum, ten ten kulomet, čum. Kde je? Já jsem si vzpomněl, jak jsem to viděl kolikrát, tyjo. Jak jenom lehli. Když jdu za sebou, to je nejlepší. Mě zajímá, jak by to dopadlo, vole, kdyby jsme hráli ve čtyřech, vole. Tady na to můžeme jít s pistolkama. No to jo. Kur, jo. To je nějaký maraton, tyjo. Ty vole, jak to kropí do nich, ty vole. Easy droni, ne, ty vole. Pomoc. Oh.
Ty vole. Člověk náboje. No. Go! Go! Get out of here! That must have been Wade. Would have been nice to bag him, but he's not your primary objective. Get to the TV studio and get these guys off the air for good. Medic. Ale jenom mají tu, ty vole, ty nestihnou nic. A potřebujeme to. Co za to? Přitítko. Je i ten pátý svět. Tu pátou úroveň svět. No, tak jako jestli to půjde takhle, vole. No to už jsem pobyl asi nebyl. No, to ne, jako ale. No, tam, kdyby, to šlo, kdyby to šlo trochu normálně, no. Proč nevleze za ten kryt, ty vole? Tady je krásné světlo. Ty píčo. Bombí do ksichtu jak prase. Jo no. Pomoc! Medic. Ty vole, tady je HPU. Jeb. Tyč. Nejde to. Nejde už to ne. Tak
Ty pičo. Hej, pojď. Já už mám taky. Dělej, pojď. Já. Pojď sem zakryt a vyšli drona. Jejte! Píči, tak to hoď. Petardy. Ty tam ani nestihnou, vole, dojet. Jo. Kamu, já jsem ani nepotřeboval přebít, ty vole. Hej, to je jeba, ty tři droni. Já tě můžu zdravit drona. Myslím. Kurva, kde jsou nahoře, ne asi? Tam se sekli naši, vole, idioti. Nějak vypadáváš. Jak motorovka. Jo no. Ty vole, to je dole určitě. Jo no. Na zpátky. Jo.
Tak jdou zase pobyt, krásně. The main holding area is downstairs. Get moving. Supply room access unlocked. Co to máte? Co? Supply room zas. No, jo, tak se mi to... Jdem. Aurora. Je, to je tohle. Jo. My ani nenecháme se vystřelit, ty vole. Leva. Ráda. Jejda. Pomoc. To je. Dobrý, jsem byl paralyzovaný. Supply room access unlocked. Ty vole, to je debil. Zase jo. Security cameras. Pretty smart of them. Electronic device detected. We need that. Tak to si nešlukne, ty bo. On to moc nevydržel. Ale... No to kolikrát přijdou tři pod... A ještě ostřelovací dron. A ještě ostřelovací dron, player bot. Tyhle, ten dron, ten ti fakt dá jednu ránu a máš štít v prdeli. A můžeš mít jaký chceš štít. Tady byla taky někde nějaká bedna, pokud se nepletu.
The holding area is just ahead. Once you find that laptop, grab it and get the hell out of there. Medic. Ono už je po akci, jo, chce vám hnedka naskočit, já. Ty ve té piči tohle, ale. Jenom tak krv. Ne, tak když se sejdou tři normálně hrající lidi. To bych chtěl ještě M4, to bych chtělo M4 s prodlouženýma zásobníkama ještě. No to jo no. Já mám tu zbraň na 200. Oni by rádi, ale ono to není tak jednoduchý. No je po něm, vole. Kurva. Boj se, to přijde, vole, no. Pak, to čá, to lidi, pak vole, budeš za 5 hodin hra. To pak budeš, vole, brečet, až co to.